Čaute lidi, vás vítám u dalšího videa a jsme tady se Slávkem. Nazdar Slávku. Slávek nemá mikrofon, takže nebude mluvit, ale to nevadí. Ano, vidíte, co on napsal. My tady hrajeme Bedvorsky na společně na Play. Takže snad to vyhrajeme. Já objevím postel. Nám ji nikdo nezničí, protože nechceme vůbec prohrát. Stav. Stav dal. Já mám jenom malinko bloku. Dobrý. Aha, to je není. Ok, tak na středu nejsme první. Asi poslední tam bude, ale tak v pohodě. Nevadí. Já si teďka koupím nějaké jídlo. Další bloky, tak. A jdeme tam. Oh, máme goldy. Mám goldy. My jsme zelení? Ne, my nejsme zelení. Tady je zelený. No, víš, není. Dej mu sporto. On se bude stavět, tak. Nebude dělat. Já jsem u červen. Vených. Jen chci říct, že mám 12 goldů, takže jdu v proluk. Joj, to neměli robit, to mi neměli nechávat. No to je v pohodě. Já si ten luk koupím rád, to mě se hodí, to já si ještě koupím toto. Tak. Nějaký jídličko se bude ještě hodit. Počkej, on tě zabil? No já mu dám. Uvidí. Stane ode mě bídu. No vidíš, jak zdraj už? Tamhle ten taky bude zdrat, až ho schytá. Schytá pořádný šíp dozad. A tenhle ho schytá do hlavy. Padejte! Padejte vy tam s tou kuráží! Na nás nechcete jít jako. Jsem v pohodě, já s nima nebudu fajtit. Ne, dnes hlavně neumři. Hlavně neumři. Já tě zachráním, kdyby šel k tobě, jo? To je v pohodě. Můžeš žít úplně dál v pohodě. Jste v pohodě, vezmu nějaký ironíky. Bych 12. To je akorát. Proto. Bacha je tam. Bacha. On je tam. I jak se tě najednou lekli? Ty jsi spadl do vojdu? What? Yes, jeden je dole! No, a měl bys pozdrat jako kamaráde. Měl bys odsaď i hned zmiznout jako kamaráde.
Jsou tam oba dva, jo, tak bacha. Já už můžu vystřelit jen 7 šípů, takže já popadnu goldy, co tu jsou. A mizím. Nebo ne, já to tady budu bránit. Jdou po mně, jdou po mně! Je po mně! OK, OK, je po tobě. A po mně asi brzo taky. Ne! Mně se zničil... Já měl u sebe hodně goldu. A smedet, a teď smedet, teď smedet. Rychle, co nejrychleji. Tak, reálně, no neskákej to, tam je ten blok. OK, jsem dead, ale jednou jsem zabila, měl diamet, takže voda. Úplně bramburka. Jeden je dead. Jsem u modrých doma, on mě nevidí. No, postel. Lidi, teď ne, mám být hodný nebo zlej. Já se obojím. On má celkem dobrý věci. On má vždycky jednu asist a jednu smrt. Tak, 4 smrtě. Nevím. Chci být hodnej, ale... Chci vím, že mě zabije, když budu hodnej. Jdou na nás!
Jsme dead. A padám. Já mizím. Naschle. Já jsem měl být na to typko hodnej. Hej, že jem, koda. Já se na to budu podívat. Ne. Tady je Slavek. Ty jsi tu přežil. Já se podívám, u jakých seš. Jsi u zelených. No, zelení nemají postel, ale jeden z nich žije. Už ne. Už mají postel, ale modří. Ta, červení. Červený je na středu. Druhý červený je taky na středu. Hlavně nereskuj. Jeden má luk. Povím ti jaký. Má flame, ten jak mám já. 9 goldů, meč. Ze zadu mu jde na pomoc taky červený. Ten má diameč a prut. A klumpáč. Bacha. Aspoň to jedno asi jsem dal, takže dobrý. Takže to nebylo dřív. Ok, jo. Vystavím postel. Jo, tahle mapa je celkem dobrá. Tady to postavím, nebo ty to postav. Ok, tak tu postav ty. Ach, tak dál. Já ti přijdu helpnout. Myslím, že stavíš. Stav. Teď stavím já, běž pro bloky. Jsme skoro první na středu. Viděl. Já viděl jsi to. Je to dobře, co viděl. Sakra! Bože! Můj! Fuj. Ne, tak dal jsem mu sice kung fu. Neumřel jako. Mě lepší. Ok, takže uděláme to následovně. Půjdeme k modřím a zabijeme. Modří jsou dva. Já mám gold, to je taktika. Oni půjdou a já je zezadu schodím.
A sakra. Oni jsou u nás, viď? Nejsou? Ok, tak to je dobrý. Jsou, aha, tak to je špatný. Já možná porazím modrý, já možná zničím modrý. Ok, to je super. U mě jsou modří. Nebo já jsem u modrých. Och jo, umřel jsem, já jsem chtěl dát goldíky. Ok, tak nic. Dělám to takticky. Podpadneme všechny goldy, co máme, schováme je sem za roh. Ještě jeden. Máme 5 goldů. Hej, vem ty goldy, co jsou tam u nás, a běž koupit. No běž koupit rychle lůk a všechny se střelíme. Pacha, pacha, já tě bráním, bráním tě, dělej, dělej. To dáš, kup to rychle. Yes, zabil jsem ho. Ale dej mi ten luk potom, jo? Já s ním umím. Díky, díky, díky. Potřebuji 12. Ty jsi je nevzal všechny, viď? A no, na luk je potřeba 12, na meč asi 8 nebo 9, nevím. No, přesto se musíme nějak dostat. No já taky se přesto potřebuji rozdát. Tak půjde. Ok, to ten týpek, co se zabil sám. Mám dalších 8 goldů. Nechci rušit. Ok, už nemám bloky, já si ještě tady naberu toto, tak dobrý, už mám snad všechno, tak. Takže. Meč stojí 8, luk stojí 12. Mám 12, bylo mi 5. Koupím si nejlepší armor. Aha. Počkej. Ale tak! To je hajzel! Ne! Yes! Ve vzduchu! Jsem ho sundal. Hajzel, jeden. On nás zabil. Rychle, rychle, musíme tam mít. Jídlo. Toto jídlo. Dobrý, mám jídlo, mám toto, nemám meč. A krumpáč. Krumpáč, knockback stick, meč. Já nemám na knoubek stick, aha. Tak. Ne, co se stalo? On je tady zase ten dement? Aha. Dobrý, jeden je dead. Toho druhého zabiju. To je v pohodě. Ten bude dead hned. A
On je tam, jo? Já ani nedostřelím. Ale dobrý, on spadl do vojdu za tebou, tak pohoda. Tady Fenderbedně, jsou nějaký toto. Okay. Já jdu pro goldy na střed, protože goldy je něco, bez čeho se za chvilku neobejdeme. Něco velmi důležitého. Pro nás život. Pro nás všechno. No, běž mu dát. Já si vezmu goldíky. Mám 17 goldíků. 18 goldíků. Bacha, je tady. Já mám 18 goldíků u sebe, jo? 18! To nevíš, kolik je ty částka, o které si ani nesní. Já mám 24. Já ti dám. A ten týpek je tam. A čeká, až tam vylezu. Bacha, jsou tam oba dva. Mám 27 goldů. Já mu dám. Yes, dostal tohle, nepřežije. Nubíku, nechtěl bych. Ne, mě zabije. Yes. Málem se mu to vydařilo, jako. Nechci nic říkat. Jako nechci rušit, ale ruším. Jest, dal jsem kill. Já musím jít domů, já mám 29 goldů a nechci o ně přijít. Ty vole. Ten toho robí, ten hajzel. Zachránil jsem tě. Děkuju. Mám 34 goldů a bráním to tady, jak... To je hajzel. Dej mu! Jedet. Ale já mám už jenom 13 durability. Už jenom 12. Už jenom 12 šipů můžu vystřelit, jo? Takže já už moc dlouho tady bránit nebudu. Až budu mít jenom 2, tak už půjdu. Kolik mám? Ještě můžu teda vystřelit dohromady 10krát, bez toho bych se mi neprask. A ty jsou další goldy, já mám 37 goldů. OK, jedec, tady jeden týpek. A tady vezmu goldy. Mám 40 goldů. U nich taky bude spoustu goldů. Až nad tím tak uvažuji. Yes! Co? Parchant, já mám 40 gólů. Já mám 0 durability. Mizím. Já se stahu, musíš to ubránit sám. Netrefil jsem ho. Musíš to ubránit tentokrát sám. Já mám 44 gólů a 0 durability. Takže já musím přežít určitě za každou cenu. Reálně já jsem tak. Já nesu v rukou výhru.
Dobrý, dobrý, dobrý. Hej, lidi, dejte odběr. Třeba mě to teďka dá srdíčko navíc. Asi ne, ale těžko říct. Mám 39 ironu. A oni jdou na nás, oni jdou na nás, oni jdou na nás. Střílím z luku novýho! Tady už dlouho nebyli. Bacha, jeden je tam a ten druhý je tady. Jeden je na schodech a ten jeden je tady. Dáváš to? Dáváš to? Chceš diameč? Slavku, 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 chceš diameč? What? What? Mizíme! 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 Jak? To je hacker! To není možný, vole! Jedný Steffil! A jim nic neubralo. Jinak dvě hápka, no zdrej! A potom jsem do něj šel mečem a reálně ho nemohl trefit. Parkland. Já jsem měl nejlepší brnění, ubíral mi mega moc. No utíkej, utíkej. Jsem si v patách, ale ne úplně. Jeden u nás doma, druhý je u nich doma. Ty. Úplně doma. Doufej, že to dáš. Jde na tebe, modrej, modrej, modrej. No, možná vyskáče, už je tady, už je tady, už je tady, už je před tebou. A to se dal. Yes, baby. Kdyby to šlo, tak nezabije zelení, oni jsou chudáci. Vy se upostíte úplně stejně jako my. Oni jsou už chovat k nám a oba dva umřeli. Je, už jim zbývá šenty. A můj. Pojď, zhoď ho, zhoď ho, zhoď ho. Co je tady to za taktiku, kde ho nezabiješ? Když mu tam ani udělal schody a pak by šel nad tebe. OK. No. Lidi, teďka jsme to nevyhrali, ale tak zkusíme to ještě jednou. A snad vyhráme. Tak. My jsme tady u další hry. Stavili jsme nějaký bronzíky. Postavíš si cestu? OK. Postavím cestu, ty obě stav postel. OK, tak na střed jsem se nedostavil. A dostal jsem se daleko. Chci podívat, jestli je vůbec tady na postel. Jo, je. Dobrý. Tak já si koupím stýk, krumpáč, brnko a hodně tohohle bloku. Tak teď si koupíme ještě nějaký jídlo. Tak, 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 tak. Co je? My máme goldy! Kolik? 4. Super! Dobré dny dávám. Třeba máme 12 nebo 8 na meč a nebo na luk.
Hej, reálně, když na mě takhle někdo skáče, tak to nedá. A když já takhle na někoho skáču, tak se zvládne. Nechá ho. Jediný rozumný vysvětlení je, že prostě všichni mají hacky kromě mě. Je u nás. Jenom chci říct. Dej mu, já mu taky dám. Dobrý. Máš goldy? Tak je odnes ten drbedny. Nebo já je tam odnesu. Dva goldy, ok. To není špatný. Ok, já tak robím. Už máme 6. Tak, se napapám, mám málo hápek. A jdeme ten střed, je všichni rozbrýt. Žlutej je sám a on není doma. A žlutej je dead. OK, tak už je doma. To je dobře, že máš gold, jdi do enderbedny. Já fajtím s týpkem. Ke mně se staví nějaký parchant. Si nemůžu ani pořádně zabít typka. Ne! Já jsem dead. Ne, Slavku! Co jsi to udělal? Proč jsi tam chodil? OK, hele, to nevadí. Já jsem po sebe se snažil jíška ještě postavit blok, ale... Jsem u zelených doma a možná je zničím. Nechci to říkat. Už jsem jim mu dal 3 hity a mě ani jeden. Popravdě teď jim jich dal hodně a naraz. A je ve vojdu. Okay, se na mě rozběhl jako s mečem. A jenom vum vum. A já mrtvej. Neznámý týpek a meč rovná se smrt. Ne, já ti dám goldy, já ti dám všechno. OK, tak nic. Tak žlutý je dement. A mám 4 goldy. OK, úplně zdarma. Už možná máme na luk. Možná, co možná, určitě. To je na hovno. A rychle. Kdybys měl ještě jeden gold, tak máme i diameč. Ale dobrý, ještě mi na ní vystačilo. Fuh, já žiju, to není možný.
Aha, no tak snad to nějak dáme. Plus urob, past urob. Na pasti neumím, teda popravdě moc. Můžeš zkusit být nějakou past mezi tím, co já tady pozabím. Já koupil normální luk, co? Tak proto nám zbylo tolik goldů, no, protože jsem koupil luk úplně na hovno. No, jsme dead, protože tady ten luk nezapaluje. A já spadl do voidu! Jak? Jsem to koupil za luk? Já ani omylem koupil luk za 8 goldů. Já zkazil celý náš plán. Já jsem debil. Každý dělá chyby, ale takovýhle jako já, tak často, to nedělá reálně nikdo kromě mě. Yes, já jsem ho sundal, hustý. Máš goldy? Tak počkej, kam jdeš, já ti ještě dám nějaký goldy. Na ty máš 6 goldů, no tak nic, no, tak on odešel. Když si odešel, tak já si tam odnesu sám teda, no stejně, mám 10. Já mám 6, ale tak jako, chápeš. Co jsi koupil? Nic, ok. Počkej, já potřebuji 12, tak, a máš tam 11, 11 jsem těch tam nechal. Správný luk. Aha, on stojí. Ne, stojí 12. Co jsem to měl? Dobře, vole. What? Jak? Jak? OK, nevím, jak se tam dostal, ale jsme dead. Ale to není možný, my prostě nevyhrajeme ani jednu dělení hru, ale není možný. Ach jo. No já nevyhrou se ani Skywarsky, to nemůžu vůbec. Umřu vždycky první. Chceš coiny? Kdo? Klidně. Jak chvíli. No, já jsem dead. Je to jsou takovýhle Skywarsky, to není nikomu. A kde jsi? A on to ani neskočí tam. No, já už jsem dead prostě jako první, vole. Já se ti, že mám kčekloud. To není možný. Neskočil ani na nesmrtelný, na ten tady to tam, ten ostrov nevyzletím prostě. Tak aspoň, ty jsi dead, no. Oni týmujou!
Reporat. Počkej, kdo ti zabil? Lomeno reporat. Potřítko, potřítko. Tady Nutella. Je tady někde teaming? Ne, není, tak v pohodě. Máš štěstí. Ne, bych to stejně nenahlasil, ale stejně jsem chtěl podívat, jestli tam zakazaný teaming. Můžu přidat po nějaký další věci. Jo, my jsme spolu, jen my dva, asi nikdo jiný nemá rád. Oni jsou čtyři ty dva týmy, no a tam jsem je po třech. To je nemilé, to je nemilé, to je nementální. Takže stavím já. To není vážený, to jak se tam zapadl. Jsi spadl přímo do toho. Neříkám, že mě se to nikdy nestalo. Mně se to taky stalo hodněkrát. Ale tady to bylo úplně dokonalé, jak jsi skočil přímo do toho voidu. Tak já nechci, ty úplně takový, nechci stavět. Hej, what? Vidíš ty zelený, to jsou jinak najetý. Oni zničili postel. Já to vím. Já vím. To bude hned. Ne, nespadnu, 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 nespadnu. Ok, tak spadnu sám. Máš goldy, no? Super. Kolik jich máš dáš? 8, to je dobrý. Chceš meč? A já mám mít meč? Ano, ok. Tak dík. Já si na ten meč ještě koupím výbavu. Ať s ním hnedka neumřu. Ale s ním neskočím do vojdu. Pojď, půjdu hned, já už jdu. Počkej, dobrý, už jdu. Co jste tady jako postavil, jako co? Vysvětlil by mi to někdo? Asi ne. Hej! Oni jdou všichni čtyři na nás! Jsme dead, jsme dead! Nazdar, mizíme. Jsme dead, ti to říkám! No, vole, oni se budou stavět, tak největší dementi. No dobrý, a vypli mě prostě na pár rán, to nemá smysl, vole, no, nasrat. Tak tohle neskočíme. Dead. Aj, ty zelený moje hacky, nebo já pak nevím, vole, že oni dali, vole, hned na začátku, dali jeden tým dolů, potom dali druhý tým dolů, potom nás. To není možný. Na Skywalkerskách umřu jako první. My vždycky nevyhráme ani jedny. Když tak pokazíme, to koupím blbej luk, nebo koupím moc pozdě, nebo k nám se stavěj.
není možný. Pošlo kozy. Stává se z toho, ok, tak já to postavím. Já nemám bloky, ale. Nebo stav... není možný. Jak to děláš? Mě dokážeš každý kolo rozesmát, jako. Jak to děláš? Já nevím. Já taky nevím. To je možný. Ale to samo. No, no, prostě samo, no. To je život. Já ti věřím, no. No to blbý. No to choukej. Opakovaný vtip není vtipem. Ale neopakovaný vtip je vtipem. Jako kdyby ne, no, když do mě kuchají mečem. Já potřebuji, abys tam dal blok. Díky. Já jdu na ně! Já jdu zabít! Jupu, dostaneš šlupu ode mě, jak... Tlupu. Velkou tlupu. Já nedal jsem tu... Já jsem debil. Není možný. Já vím. Ale se za chvíli mám. Já ani nevím, jak my to děláme. My se nemusíme ani snažit a... Jsme dead. Ty vole, proč se musí stavět? Kdo to má rád, mi řekni. Zničil jsem tu postel, já, ha, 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 pak nedávej další hru, já chci coiny. Jo, zabiju ho, ne, nezabil jsem ho. Teď ho zabiju, jdu do něj. A nezabil jsem ho. A on se k nám bude reálně takhle vošklivě stavět? Robí si ze mě... Proč by to robil? To... Lidi, já si myslím, že to ukončíme u tohohle videa, jo. To nemá smysl. Čau, uvidíme se příště. Pa!